bych se měl možná znovu představit. Jmenuji se Miles Morales. Kousnul mě radioaktivní pavouk a poslední rok a tři měsíce... Čtyři, pardon. Do pytle, jsem asi unavený. Nejšílenější paralelní svět je ten, kde bych byl schopnej srozumitelně a dobře zareagovat na vaše otázky. A poslední rok a čtyři měsíce jsem jedinej a pravej Spider-Man. Miles je skvělej. Přijde mi, že trošku vyspěl. Já jsem o 5 let starší, ale přijde mi, že je vlastně on taky vyrost a že je to znát. Uváděl jsem soutěžní pořady, propagoval dětský zásyp a pak se za tu propagaci omluvil. Byla to chyba. Vztah s Gwen se vyvíjí různě. Mám pocit, že Miles si i trošičku zažárlí. Přijde mi hrozně cool, jak má tu kapucu. Navrhnul jsem si vlastní oblek s rudejma pruhama na bocích. Je hustej. Mě ten animák strašně baví to, jak je to udělaný. To mi přijde jako fakt ultra cool. Nepřestihuju se asi při tom, že bych daboval nějak trhaně, to ne, ale musím říct, že ten film, jak je natočený, tak je fakt náročný na to dabování, protože to je samopal. To je ten film děláme i trochu na přeskáčku, takže kdybyste se mě zeptali, o čem to je, tak já vlastně nevím. Mám tady tečku? Nebo zatím ne? Držím jazyk za zuby, mě se nikdo nevyptává naštěstí a kdyby jo, tak nebudu odpovídat. Já. Spider-Man napříč paralelními světy. Uvidíte již brzy pouze v kinech. Doražte do kina, uvidíte sami.